Ahoj moji milí, srdečně vítejte v dalším videu, udělej si sám. Dneska vám ukážu tohohle roztomilého králíčka nebo zajíčka. Vidíte je už tamhle vzadu, jak potom budou vypadat. Je to jednoduché, uděláme je z tohohle čtvercového papíru. Všechny strany jsou teda stejně dlouhé, je to 9x9. Tak z toho 9x9 vznikl ten malý zajíček a ty dva velcí byly 20x20 cm. Tak můžete použít ještě tyhle lepící oči. A nebo si ty oči třeba namalujete tuškou nebo fixkou. Tak a já vám teď ukážu, jak to uděláme. Přehneme ten papír rožek na rožek. Vznikl tenhle ten velký trojúhelník a tady tu hranu, tu spodní, tu nejdelší, ohnete takhle nahoru. Tady nahoře je ta špička. A vezmeme tady tuhle část, tu spodní hranu a ohneme ji takhle k té špičce. Tahle špička překryje tu zadní. Tam už vzniká to ouško. A teď vezmeme zase tu levou stranu a přehneme ji taky úplně stejně nahoru. Tak, teď to otočíme. Tady jsou ty uši. Aby jsme ty uši mohli lépe vidět, tak tohle ohneme takhle dozadu. Hezky to přehneme. A ještě, aby ta hlavička mohla stát, aby to dobře vypadalo, tak ohneme ještě tenhle rožek. A ohneme ho takhle nahoru. Tak, ta hlava už vznikla, už je hotová, vypadá to jednoduše. Je to jednoduché. Tak teď ještě ty oči, nosík. Tak já vezmu fixku. Namaluju dvě očka. A taky čumáček. Tak udělám tam takový kroužek. Takovou čárečku od toho. A malé obloučky. Jeden. Druhý. A dostaneme takového sympatického zajíčka, usměvavého. Takže takhle ti zajíčci vypadají, hodí se jako dekorace třeba, můžete si z toho udělat celou takhle zajíčí rodinku. A já doufám, že se vám tohle video líbilo a budu se těšit příště. Ahoj!